Ranní trojko. Dospívej to. Dospívej to. Don't. Don't walk away. Na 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 na. Don't go away. Vzali. Tak, česky už nejsou. Vzali. To bude určitě něco tak strašně známýho. Vzali jsme si vážení. Dvě kilička vážený. My máme. Zahraniční song, jo. Ano, my máme. Ano. To je ale česky. Trvám si na tom, že je zahraniční. Tak čo to bude po slovensky? Nemáme. My máme si umíre. Každýho hůnka celý den od rána. Okolo. Třeboně. Okolo seče. Jednoduše. Voděka teče. To je chyták. Ano, to je chyták. Ich bin. To sledovat. To jsou Rammsteini, ne? Ich bin. Řekni něco německýho za to. Ich bin neue, nevím to. Schulen. Ich bin schulen. Ich bin so schön. Ich bin so toll. Ich bin der Anton aus Tirol. Z 6 do 10. Raní Kiss.